Ahoj a vítejte na Diskárně. Dneska si společně rozbalíme novinku od vydavatelství Blackfire a tou novinkou je hra World of Warcraft Wrath of the Lich King. Hra, na kterou já jsem se hrozně moc těšil a moc krát bych chtěl poděkovat Blackfireu za to, že mi tuhletu hru poskytli, protože tohleto bude určitě jedna z mých srdcovek. Věřím tomu na 100%. I když tahleta hra běží vlastně na systému Pandemic, to znamená, že některé věci jako jsou v původním Pandemiku, tak najdete i tady. A mě osobně normální Pandemik nikdy moc vlastně nebavil. Tak věřím tomu, že díky tady tomu tématu, jaké tady v té hře je teďka, tak to prostě bude moje srdcovka. Určitě. Já jako mladší jsem vlastně hrál WoWko, hrál jsem Hearthstone, takže ten svět toho Warcraftu znám v celku, nechci říkat úplně, že bych byl nějaký expert, to určitě ne, ale poznám tady, že tady Jaina, Sylvanas, tohle to je asi Tyrion, jestli tak mi napište, kdo to je. A jako většinu těch charakterů, které najdeme tady v té hře, tak jsou mi dost povědomé, takže se na to fakt hrozně moc těším. Když se podíváme na tu přední stranu té krabice, tak první, co vás může možná zarazit, je to, že tady chybí logo Blackfireu. A nevím, z jakého důvodu to je, pravděpodobně asi Blizzard si chtěl nějak hlídat, aby ta přední strana byla takováhle jakoby čistší, aby tam, nevím, nebo možná z nějakých jiných důvodů, je tady logo Z-Man Games, což vlastně i na té původní hře Pandemiku to tady taky je, byl tady Mindok, takže těžko říct, jaký ten důvod vlastně je. Nicméně logo samozřejmě najdete potom tady vzadu. Tady máte nějaké povídání a samozřejmě nějaké ty obrázky, tak jak to klasicky bývá. Jinak jediné, co mně se nelíbí na těch kresbách, protože jinak ta krabice mi přijde dost hezká, tak je tady ten spodek. Hlavně tady ta Lady Liadrin, která je v dost divné póze a tak divně nesymetricky nakreslená, tak jako zvláštně. Ale to asi můžeme nechat být, protože důležitý je, jak to vypadá v té krabici, jak se to bude hrát. A asi to už nebudu dál okecávat a rovnou se podíváme do té krabice. Já jsem hrozně nervózní a chtěl, aby ta hra byla fakt dobrá, aby dobře vypadala. Protože vždycky, když vyjde něco s tematikou Warcraftu nebo WoWka nebo něčeho podobného, tak je to pro mě takový srdcovštější. Teda je to víko hrozně stuhavo otevřít. Tak, dáme si to na stranu. Jasně, jako první tady máme pravidla. Ty jsou celkem, když to vezmeme i s nějakými dodatky a tak dále, tak je to... Dobře, autory už asi počítat nebudeme. Je to 11 stránek, s tím, že tady je vlastně na 10. 11. je upřesnění pravidel solová hra. Na začátku předpokládám, že bude nějaký soupis komponent. Tady už je rovnou příprava hry. Jo, soupis je tady. Jasně, od stránky 2. Takže strana 2 až 9. Tak to není úplně moc. No a je tady hromada obrázků, takže ono to nebude tak složitý. Navíc pokud jste hráli ten klasický Pandemic, tak některé ty věci vám budou určitě dost povědomé, takže určitě se toho bát nemusíte. Tak, mrknem tady. Aha, já jsem si sebou nevzal tady žádný nožík, tak doufám, že to nějak otevřu, aniž bych to úplně poškodil. Protože tady máme nějaké kartony, máme tady pevnosti, nějaké žetony a samozřejmě Ice Crown Citadel, což je místo, kde na vás bude čekat Lich King na konci hry. Padlý paladin Arthas. Já bych to možná mohl zkusit nějak rychle složit. Tady to jsem zatím na stranu. Tohle to bude jasně, tady si to prostě klasicky nějak... Ježiš, tady se mi to už trošku odlepilo. Trošku jsem si to poničil hned na začátku, na což určitě nejsem rád. A zkusím to tam nějak vecpat, abych vám ukázal, jak to vlastně vypadá. No ale zas tak lehký to. To asi nebude, možná bych to ve finále mohl střihnout, abych vás tady netrápil tím mým skládáním, ale jo, ono to půjde. Tak, a tohleto bude asi tímto způsobem. 1, 2 a 3. Vy to asi špatně uvidíte, jak ta kamera je vlastně ze zhora. Takže já vám to ukážu. Takhle máte ten
ten podstavec a dáte si to takhle do toho. Já to mám špatně zacvakáno všechno, jasně. Takhle. Takhle to budete mít na tom hracím plánu a ve finále, až se dostanete do té závěrečné fáze hry, kdy už půjdete na samotného Lich Kinga plnit ten poslední úkol, tak to potom otočíte a tady nahoru si dáte právě toho Arthase. Tak, potom já se tady asi budu koukat trošku i do pravidel, abych věděl, co ty žetony všechny znamenají. Takže máme tady pevnosti, které jsou samozřejmě výhodou ne pro Lich Kinga, ale pro ty jednotlivé hrdiny, to znamená pro vás jako hráče. Takže já je tady takhle rychle, aspoň dvě vám dám tady dohromady. Tak, takže takovýhle dvě pevnosti, samozřejmě tři jsou tady, já spojím třetí teda rovnou. No, nespojím, jsou tady tři celkem. Já nejsem zas tak zručný na tady to v té rychlosti. Tak, pak jsou tady, tohle to jsou tři žetony úkolů. Hezky takhle barevný. Potom je tady žeton solového hráče, takže to bude pravděpodobně na to, až budete hrát v solu tuhle hru. Což je mimochodem jeden z rozdílů oproti klasickému pandemiku, ten byl pro 2 až 4 hráče. Tady to je pro 1 až 5 hráčů, to znamená, může vás to hrát víc a zároveň si to můžete zahrát i v solu, takže je další super vlastně pokrok. Ale co se týče, jsme se ani pořádně nepodívali, na jak dlouho ta hra je. Já kouknu, jestli to tady někde uvidím. Jo, 45 až 60 minut od 14 let. Původní pandemik byl taky na 45 minut, nebo aspoň takhle, jak to vidím na krabici, kterou mám tady vedle. A co se týče toho věku, tak ten byl od 10. Je pravda, že tady ta verze, ta Blizzardí, je přece jenom malinko složitější, ale zas až o tolik bych neřekl, že to bude hrozné, nebo že to bude těžší. Takže potom je tady jeden žeton zoufalství, vedle něj si dáme žeton zhouby a tady jsou potom 3 žetony postupu, až budete dělat plnit jednotlivé úkoly. Protože tady samozřejmě neléčíte žádné nemoci a ty města a tak dále. Zajímavý, že máme zabalený do toho celofánu nebo tady do té folie i ten board, což teda vidím asi poprvý možná. Takže samozřejmě neléčte žádné nemoci, ale snažíte se ten Northrend, ve kterém se to odehrává, tak se snažíte z něj odstranit co nejvíc těch gůlů, protože ti mám samozřejmě, ti vás otravují a trošku vám stěžují tu hru. Já zkusím rozložit ten hrací plán, ale já už vidím teďka, že mi se do toho záběru asi nevejde, nebo... No, asi nevejde. Hlavně ho mám, obráceně. Tak, když se na to takhle mrkneme, tak já doufám, já vám to takhle budu posouvat trošku i takhle. Takže jsou tady nějaká známá místa. Dalaran, Wrathgate, Naxxramas je tady, takže pokud jste hráli nějakou z Blizzardí her, tak věřím tomu, že ty názvy vám budou dost povědomé. Jsou tady potom 3 místa, já nevím, jestli to dobře vidíte, tady jedno je nahoře. 2 jsou potom tady takhle dole na ty jednotlivé úkoly. Máme tady žeton zoufalství, nebo ukazatel zoufalství, kde budete mít právě ten žeton zoufalství a budete se snažit, aby se nedostal až vlastně úplně dolů, protože pak to znamená, že jste prohráli hru. Ale tak, ten hrací plán asi můžeme nechat být a podíváme se na nějaké karty, které tady máme. Tady tu hnědou krabičku, šedou teda, jsem už k tomu barvoslepej. Kostky. A potom samozřejmě nějaké ty figurky. Jinak ta krabice, mám pocit, že je udělaná trošičku líp ten vnitřek, než byl v tom klasickém pandemiku. Tam já jsem vždycky hrozně bojoval s tím, abych tam všechno dobře nacpal. A je to asi tím, teda, že tady ta krabice je trošku vyšší, protože u toho původního pandemiku mě to výkon nedolíhá až úplně dolů a to mě vždycky u těch her hrozně rozčiluje. Takže to je jenom taková jedna moje věc, to je jedno. Tak, mrknem asi na ty karty těch hrdinů a úkolů, které tady máme. No, je to tam teda všechno tip-top daný. Takže jasně, jsou 3 barvy těch úkolů, vy vždycky v každé té hře budete mít od každé barvy jeden a budete ho muset splnit
abyste se potom dostali tady k těm dalším úkolům, které se už vážou potom k samotné Ice Crown Citadel a k samotnému Arthasovi. Takže tady je Nexus, z druhé strany je potom vlastně nic. Takže takhle se vám ukážu nějaké ty obrázky. Já věřím tomu, když se na to tak podívám, tak určitě dost těch obrázků, jestli jste hráli třeba Hearthstone, tak vám budou povědomé, protože ty obrázky jsou vlastně použitý stejný, jako byly tam. A myslím si dokonce, že když jsem viděl nějaký ty obrázky, takže jsou použitý některý ty obrázky tady i z původní tý karetní hry. Jak se to jmenovalo? World of Warcraft Trading Card Game nebo něco takového. Tak tady je potom úkol přímo na tu Ice Crown Citadel. Což asi ale vlastně asi to ničemu nevadí. Tak tady máme Jainu, Lady Liadrin, Muradina, Sylvanas, Thrala, Tyriona a Varyana, Vryna. No, každý ten hrdina má potom ještě nějakou svoji schopnost. Vidíte, že tady jsou nějaké životy. Každý hrdina jich má nestejný počet, což je taky určitě fajn. Takže i v tomhle tom ohledu to bude možná trošičku jiné než ten klasický pandemik, kde vlastně tady se budete muset dávat i pozor, abyste neumřeli. Což teda samozřejmě neznamená to, že byste vypadli z té hry a už jste vůbec nehráli, to určitě ne, ale znamená to, že právě na té stupnici té zhouby, jmenuje se to tak, ukazatel zoufalství, nebo tady je ukazatel zhouby, tak moment, já jsem to teď trošku poplet. Ukazatel zoufalství, ukazatel zhouby. Každopádně, když umřete, tak na jednom, myslím si, že na tom ukazateli zoufalství se posune vlastně ten žeton níž, to znamená, když budete často umírat, tak pravděpodobně tu hru asi nevyhrajete, protože, jak jsem říkal, když ten žeton zoufalství se dostane až dolů, až na to poslední políčko, tak samozřejmě jste prohráli. Tak, mrkneme rovnou i na ty karty. Tady budou nějaké, já si tady k tomu vezmu vás ještě ty pravidla, protože, abych vám to řekl úplně správně, jsou tady nějaké karty odměn, karty hrdinů tady máme. Tak, tohle co to budou. Jasně. Jo. Tak vezmu si první tady karty odměn. Takže vám tady ukážu ty obrázky. Ty dostáváte, ty odměny získáváte, když splníte vlastně ty úkoly. A, Alexstrasza, jasně. I tady na těch kartičkách vlastně, když vidím tady ty tři poslední, tak mi to dost připomíná Hearthstone, protože tyhle ty přesně tři, to byly v těch začátcích toho Hearthstoneu, všechny tyhle ty karty, všechny tyhle ty kresby, ty tam byly. Tak pak mrkneme na... Co máme tohleto? Jasně, karty z houby. To jsou tady s tím logem. Takže stejně jako jste měli v tom původním pandemiku, tak tohle to vám udává, kam se budou rozšiřovat ti jednotliví gůlové, takže vlastně nic úplně zajímavého z té grafiky, abych vám to musel ukazovat celé. Je tam vždycky napsáno to město a ukázáno. Tak, k tomuhle tomu se ještě, nebo tak na co ještě se podíváme, tady je to pro 5 hráčů, to znamená 5 přehledových karet. A tady si k tomu otevřeme ještě i tady ten druhý balíček. A to by měly být právě karty hrdinů. A 8 z nich, což jsou tady ty, tak to by měly být... Co to je? Přívalny nemrtvých? Jasně, to jsou takové ty horší karty, které když si nalíznete, tak... Tady je napsáno třeba, posuňte žeton z houby, vytáhněte spodní kartu z balíčky z houby, Lečking se přesouvá a tak dále. Tak, že to si zamícháme potom do tohoto z toho balíčku. Jsou tady nějaký bojové karty, které vám pomůžou právě přemoct nějaké ty gůly. Takže takhle si v rychlosti projedeme tu grafiku. A tady ten symbol nahoře, vždycky v levém rohu, tak ten vám potom pomáhá ještě splněním těch jednotlivých úkolů. Protože, já abych ho neodbíhal, tak vám to ukážu potom. Vy vlastně na té kartě úkolů jste na takové stupnici a pomocí tady těch symbolů a ještě pomocí kostek se vlastně pohybujete vlastně jenom po té lince a snažíte se dostat až na konec, abyste splnili ten úkol dřív, než ten Northrend bude plný těch gůlů
A zkrátka tak, abyste se dostali k tomu Arthasovi co nejdřív a co nejdřív ho zničili. Takže potom tady léčení a karta pevnosti. A samozřejmě tyhle ty, tady jsou ještě další dvě karty pevnosti. A tady jsou potom vlastně ty přívaly těch nemrtvých, to všechno se zamíchá tady do toho jednoho balíčku s tou tlapkou, s tou rukou. Tak jo, to by byly karty. A asi se mrkneme, jasně, ještě se můžeme podívat teda, než přejdeme přímo k těm plastovým figurkám. Tak, tady máme kostky, které budete používat na boj, takže jsou tam nějaké symboly úspěchu, jsou tady nějaké štíty, to znamená, štíty vás budou chránit samozřejmě proti tomu, abyste nezískali nebo neutrželi nějaké zranění. Úspěch, ten vám bude pomáhat v boji a právě i v těch, při tom plnění těch úkolů. A tady ty zobáčky by měly být, já to tady zkusím, by měl být jakoby ukazatel života. Jasně, jo, takže takhle si to dáte na tu kartu a jenom si to posouváte. To je docela zajímavé řešení, ale asi proč ne? Tak, to si dáme na stranu a už jdeme asi rovnou na... Aha, jasně, tady je ten Lich King a jsou tady i ti hrdinové. No. Tak jo, tak když už jsem ho vytáhl, tak se podíváme na toho Lich Kinga jako na prvního. Ta figurka je parádní. Já věřím tomu, že pro ty z vás, kteří holdují barvičkám a rádi barví právě figurky, tak tohle to bude fajn, protože když na to koukám, tak je to i vcelku detailní. Je to takové minimalistické, takže asi pro nějaký zkušenější barvíře to bude super, pro začátečníky asi ne. Ale i tak ta figurka vypadá dost povedeně. Tak, mrkneme se na ghouly. Těch je tady hrozná spousta, protože samozřejmě těch budete využívat celkem dost. A já tady jednoho zkusím vzít a zkusím vám ho přiblížit. On je fakt malinkatej. Já doufám, že to bude nějak dobře vidět. Když tak, no. Ještě se podívám, jak to vlastně vypadá. Tohodle z toho bych teda upřímně barvit nechtěl. A jestli na to někdo bude mít odvahu, tak klobouk dolů, protože já bych tohle z toho určitě nenabarvil. No a pak tady máme nějaký zhouby, hrozby. Hrozby, to jsou takový ty, to určitě taky znáte ze světa Warcraftu, tady toho šíleného čtyřrukýho, třírukýho, dvourukýho, kolik jich má vlastně tři ruky. No a poslední, co tady můžeme mrknout na ty hrdiny, tak když si k tomu vezmeme ty desky, aby jsme se koukli, jak moc si jsou podobní s tím obrázkem, takže když tady vezmeme, tak Jaina vypadá takovýmto způsobem. A už mi přijde, že už to není tak detailní jako ten Lich King, ti hrdinové. Tak, Lady Liadrin, což bude tady ta elfice. Takže asi docela v pohodě. Tak, Muradin je potom tady trpaslík. Ten vypadá líp. Mně přijde, že ta Jaina teda z těch všech figurek vypadala, nebo z těch, co jsme zatím měli, tak vypadá nejhůř. Tak, Sylvanas, jasně. Teď koukám, jestli tady něco neodlítlo. Ne, neodlítlo. Ta vypadá taky dobře. Mně se prostě asi jenom nelíbí ta Jaina. Tak, potom tady máme Tyriona. Jestli to mám správně. Takže takhle. Vezmu si Thrala ještě. Orka. A poslední je tady Varian Vryn. Jo, ty figurky jsou fakt povedený. Až na tu Jainu, ta mě se prostě nelíbí, ale ve finále, ne že by byla nějakým způsobem odfláklá, ale ta figurka asi jak je menší a drobnější, tak to nepůsobí takovým hezkým a zajímavým dojmem jako ty ostatní. Tak jo, tohleto by bylo vlastně všechno z toho unboxingu World of Warcraft Wrath of the Lich King, hra, která jede na Pandemic systému. Pokud se vám tady ten unboxing líbil, tak určitě dejte like, dejte odběr a určitě mi napište, jestli byste chtěli na tuhle hru raději videonávod anebo gameplay, protože, jak jsem říkal, tahleta hra se dá hrát i v jednom hráči, takže pokud byste chtěli, tak bych si to tady zkusil nějak nasetupovat, tak aby se mi to vyšlo všechno do záběru a mohli bychom, když tak, si to i takhle zahrát na kameru a
A no, je to vlastně všechno jenom na vás. Tak jo, jsem moc rád, že jste se dívali a budu se těšit zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!